Jedna z nejznámějších a nejpopulárnějších klícen nedostihového světa, Bielka Sixtín, oslavila letos 20. což se dá přirovnat k 60. letům lidského věku. 11 let z toho vášnivě zavodila a dokonce dvakrát vyhrála Velkou Pardubickou. Od roku 2012 je v poklidném důchodu na Brandejsově státku. Sixtín se narodila v roce 2000 ve Francii. Když bylo klísně půl roku, koupil ji do své stáje producent Jaroslav Bouček, který jí dal jméno. Sixtín je moje šťastné číslo, protože já jsem narozený 16. tak jsem ji pojmenoval Sixtín. Takhle to šťastné číslo se potvrdilo, že bylo šťastný pro ní. Experti u hříběte viděli obrovský potenciál pro závodění. Proto se i hned po příjezdu do Česka dostala mladá Bielka do týmu Josefa Váni, kde ukázala svou silnou soutěživou povahu. A ona v podstatě jako jediná klisna mezi těma hřebcema a valachama, který jsou uváni, vydržela tam do svých 12 let, čili to je úplný zázrak přírody, že ona je taky nesmírně tvrdá a charakterní kobyla a vydržela ty těžké tréninky. Svůj charakter Sixtín projevovala nejenom na závodišti, ale i ve stádě. Taková se stala historka, kdy byly ve výběhu klisny těch 8 nebo 10 nebo kolik tam bylo a ta jedna klisna, která ta druhá ji nenáviděla, měla deku na sobě, ta jí spadla na nohy a ona se nemohla hýbat a ona klečela, že jo, a ta druhá klisna by ukopala, že jo, a dobu asi půl hodiny nebo běhala kolem ní a nedovolila ty druhý klisně, aby k ní přišla a nějaký ublížila. Ten ona vždycky byla v podstatě vůdkyně stáda a vždycky byla dominantní ženská. Na začátku kariéry se Sixtín zranila, ale později dokázala vyhrát dvakrát za sebou Velkou Pardubickou. A Sixtín s Dušanem Andrésem půjde nejspíš na první místo, je to tak? Sixtín je první. Ve 12 letech ji ale už nedoběhla a kvůli zdravotním potížím šla do důchodu. Ona má dlouho už od těch 10 nebo 12 let, už byla ještě u Váni. Melanomy tím trpějším love jako bílý koně a to je v podstatě rakovina, že jo, a teď se jí to strašně zhoršilo. Přemýšlíme o tom prostě, že jako už bude muset něco s tím udělat zásadního. Před 2 lety dostala Bílá královna, jak ji tady všichni říkají, narkolepsii. Může na několik vteřin usnout a nečekaně upadnout na zem. Pak se hned probudí a jde dál, ale pro jezdce už je to nebezpečné. Proto se dnes už na ní nesedá, ale rodina pana Boučka ji stále ráda navštěvuje. Když jsem tady, tak si s ní vždycky popovídám. Ona se mi postěžuje, co jí chybí, nadává mi. Ona je duší závodnice a bojovnice. Asi jí nejvíc chybí to, že nemůže závodit, no, že nemůže mezi dostihovými koňmi. No. A ona bohužel právě díky těm melanomům nemohla mi nikdy hříbat, takže mě hrozně mrzí, že jsem s ní nikdy neměl hříbět. Sixtín získala lásku a přízeň širokého publika. Jsem tam byl na nějakém koncertě a nějaká slečna, co trhala lísky, říkala, pane Bouček, jste to? Já jsem říkal, no jsem, no podívej. Ona ukázala na ruce, měla vytetováno Sixtín, takže má velký fanklub. Tím, že je bílá, je malinká, ona má obrovský srdce, jako jak je drobná, tak dokázala neuvěřitelné věci. Navštívit Sixtín na Brandejsově státku může každý. Klísne sice autogramy nedává, ale určitě uvítá hosty a pohoutky. Pro Aplaus TV Elena Rubcová. Včera jsme dotočili poslední záběry naší reportáže. Sixtín byla veselá, hravě kousala nás do prstu a žádala o mrkvičku. Teď ale před chvíli přišla smutná zpráva. Dnes, 3. září, Sixtín odešla do dostihového nebe. Pro Aplaus TV, Elena Rubcová.